Strana čtyři, prázdný kruh, cvičení čtyři, čteme zadání. Napiš číslice 1, 2, 3, 4. No, my těm číslicím také někdy říkáme jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Já budu radši říkat jednička, dvojka, trojka, čtyřka. Než se pustíme do procvičování těchto číslic, tak si zkontrolujeme. Sedíme dobře? Sedíme rovná záda, opřené nohy. Co tuška? Ořezaná ve třech prstech. Výborně. Tak, jednička. Mezera. Dvojka. Také mezera. Trojka. Mezera. Čtyřka. Mezera. A znovu od jedničky. Jedna, dva, tři, čtyři. Jedna, dva, tři, čtyři a opakujte. Co se vám na ten řádek vejde, to tam bude.